Kostel svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře i po změně vlastníka volá po opravách, i když ho stát udržoval, i nadále tato významná národní kulturní památka chátrá. Letos se proto za téměř 2,5 milionu korun bude opravovat první galerie kostela. V plánu jsou také restaurátorské opravy omítek, kleneb a stěn. Kromě obnovy omítek předpokládáme také i kompletní výměnu a obnovu oken, které by se měly vrátit k své původní podobě. Všechny úpravy jsou zatím rozplánovány až do roku 2021 a odhadem si vyžádají na 65 milionů korun. Farnost i nadále hodlá spolupracovat s odborníky a restaurátory, kteří už na památce v minulosti pracovali.